Kamarádi a kamarádky, rád bych vás tady uvítal na našem tradičním otvírání naší Bobravy. Než začnu pořádně mluvit, tak bych vám chtěl, jo, první odemčem potok, zapálíme oheň, pak něco vám dál řeknu, jo, a pak volná zábava jako vždycky. Prosil bych kytaristy, zdůrazním, spoustu lidí si stěžuje, že se ho hloučkujou. Tady je oheň a bude se hrát u ohně pro všechny. Já vím, že je to, ano, jo, ale pro všechny se bude hrát, ano? Pro všechny. Děkujem. Naše kamarády, kteří už s námi tady nejsou. Jo? Děkuji. Děkuji. Ještě bych měl pár, jo? Znovu vás opět vítám. Jsou rád, že jste přišli. Jsme rádi jako osada Bobrava.
kamarád Kala, naše sluníčko, vyčepár, kamarád Hakim, ohnivák, jo, ten se bude starat o naše teplo. A ještě bych chtěl, a maminka moje krásná, ta se bude starat o vaše zvířka. A ještě bych chtěl jednu věc, co vám bych chtěl rád říct. 6. června naše osada bude mít kulaté výročí. Tak tímhle vás všichni zvu na potlach. Ale důrazně, potlach bude se, nebude se zapalovat ve 12, ale normálně. Thank you.
dávám pozor. Ten oheň, výročák, kde je? Tady, ale takhle.